Petra, du... Kde můžu? Ne, kdy nebo kde, já kde? Kde můžu, pivu mudruju. Kde můžu, pivu mudruju. Jak zapojit děti do třídění odpadu? Tuto otázku si položila Eva Vašková společně s vedením společnosti Hantály. Výsledkem byla divadelní hra pro nejmenší, kde pohádkové bytosti svádějí boj s odpadky. Ale fujky, co to je? Je, to se rýmuje. Takže my, zníšáni níšani, nejsme pozvaní. To se musí říct šéfovi. Náš šéf, to je opravdový níšan z rodu plastplivníků. A mračočočovincovníků. To je vám má dětská níčan. Ale myslím to v dobrém. Představení pro děti se uskutečnilo na ekocentru Trkmankova ve Velkých Pavlovicích za podpory společnosti Hantály. Vytvořit tuto divadelní hru nebylo vůbec jednoduché. Předcházelo tomu mnoho hodin vytváření scénáře a hlavně na zkoušení dané hry. Ničím přírodu, kde můžu plivu mudruju, teď bude party konec. My uděláme vám bilet. Ničím, filmničan, přirozeně sorry. S odpadem vám začnou kručo přísný mory. A tady... Představení mělo zaujmout nejmenší děti. Úkol to byl velmi těžký, protože děti jsou dnes zvyklé z internetu a televize na akční děj, který je doplněný spoustou efektů. I na to se muselo pamatovat při tvorbě scénáře. Eva Vašková se tohoto úkolu zhostila bravurně, když se rozhodla vytvořit fiktivní planetu zničany, kteří ničí své životní prostředí a z odpadky si moc hlavu nelámou. Na rozdíl od planety Gaianety, kde tvorové žijí v souladu s přírodou a svou planetu chrání, odpadky třídí. Příběh formou rýmů a jednoduchých říkánek naučí ničany třídit odpad a tím se dostaneme k hlavní myšlence celého představení. A to je naučit děti třídit odpad. Na scéně se objevují nejenom pohádkové bytosti, ale i popelář Vašek, který dětem vysvětlí, do které popelnice který druh odpadu patří a nakonec představení společně s dětmi třídí odpad. Představení je doplněno audiovizuální částí, tak, aby navozovalo atmosféru dané části příběhu. Ale přijďte to správně, děti! Po skončení představení se děti mohly zapojit do tvořivé dílničky, kde paní Nicole Teubinger pro ně připravila tvoření z odpadků. Je až neuvěřitelné, co vše jde vyrobit z odpadního materiálu, který většinou končí v popelnici. Proč tvoření z odpadků? Na to jsme se zeptali paní Teubinger. Jsem se k tomu plastu dostala po práci s kovem a s jinýma materiálama a na začátku jsem vůbec nevěděla, jak na to, jak to zpracovávat dál. No. Bylo to pro mě hodně nový před 6 lety, jak jsem říkala už předtím, na té pláži v Chorvatsku, kde jsem ten plast poprvé našla a začala potom dál zpracovávat. Tak jsem samozřejmě měla tu velkou hromadu před sebou a vůbec neviděla, co s tím. Jo. Tak jsem si vzala do ruky nůž a lupinkovou pílku a další nářadí standardní. Tak jsem si vzpomněla na Pulu, kde jsem před 6-7 lety začala chodit na ten dvůr, který byl o hodně větší, ale pro mě tenkrát zajímavý, protože jsem začala pracovat s víčkama od PET lahvy, a protože Pula je turistická oblast, tak těch lahví tam byla strašně velká spousta. Jo. Tak jsem si dneska na to vzpomněla. Samozřejmě v tom vedru všechno smrdilo hodně víc a já jsem byla potopená v takovým kopce toho plastu. V poslední době jsem začala dělat něco, co děláme třeba tady teď s dětma, že jsem začala ten plast šít. Jo, šít plastový kousky, našívat na odjevy, většinou ze second handu. A na závěr jsme se zeptali hlavní organizátorky Evy Vaškové a herců, jak se jim hrálo. Organizovala jsem toto vystoupení, dokonce jsem i hrála jednu z postav. Velice mě to bavilo, motivuje mě právě ten velký binet, co máme v přírodě a chtěla bych tak sdělit zejména dětem, co se s tím všechno dá dělat, že je to zbytečné to tam nechávat, že to má smysl. Mohl byste nám prosím, zkráceně prosím, popsat příběh? Jo, příběh.
Tak, to je zajímavé, no. Tak příběh, to bylo o planetě, Gaianetě a o takové Gáje, co tam byla. A oni tam organizovali takovou, řekněme, taneční soutěž, na kterou se jim tam vetřeli takový zlí ničani, postavičky z jiné planety. A řekněme, že jsem to pokusili pokazit, ale naštěstí to celé zachránil popelář Vašek, takže mějte rádi popeláře. Tak, koho jsi tady hrál dneska? Dneska jsem hrál jednoho z ničanů. Kdo je to ničan? Ničan je vlastně tvor, který žije na planetě Ničanie a živí se odpadem, takže ho i všude rozšiřuje. Hrát to osobně bavilo, přišlo mi to zajímavý a přišlo mi to něco jiného. Já jsem byl ničan a jako názor jsem měl z toho, že prostě nemá se znečišťovat příroda a mám rád přírodu.